Strana 58, cvičení 2: Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohu. Vzdálenost jednoho kilometru byla rozdělena na tisíc stejných dílků. Každý z nich byl rozdělen na 100 stejných dílků a každý dílek byl rozdělen na 10 stejných malých dílečků. Kolik dílečků vzniklo? Kolik měří jeden malý díleček, tak já si myslím, že byste to mohli zvládnout sami. Jenom vás upozorním, že nejdříve je pro vás důležité, kolik dílečků vzniklo, čili počet, ne jejich délka. To potom z toho určitě vznikne. Takže přerušte si video, no a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jak jste na to šli? Já bych doporučoval tak, takhle udělat čáru znázorňující jeden kilometr. Jeden kilometr. A co je tady dál napsáno? Byla rozdělená na tisíc stejných dílků. Čili já, když rozdělím kilometr na tisíc stejných dílků, tak to vlastně rozdělím na tisíc metrů. Takže máme tady metry, jeden metr, a to by bylo něco takhle velikého, v podobě tady toho znázornění, a těch metrů mám v tom kilometru tisíc. Tak, a jedu dál. Každý z nich byl rozdělen na 100 stejných dílků. Sice rozdělen, ale mě za, uh, zajímá počet. Čili já ten tisíc těch malých, každý ten dílek rozdělím na 100 dílků, takže to vynásobím tém. A když metr rozdělím na 100 dílků, tak dostávám co? Centimetry jeden centimetr. A kolik pak jich je? Jednou krát jedna je jedna a tady je pět nul. Takže v tom jednom kilometru je 100 tisíc centimetrů, ale my jsme ještě neskončili. A každý dílek byl rozdělen na deset stejných malých dílečků. Takže tohle je ještě malinkatý, ještě menší. No. A co to je? Čili když centimetr rozdělím na 10 částí, dostávám milimetry. Takže vlastně já už jsem se dostal k řešení k tomuhle: kolik měří jeden malý díleček, jeden milimetr, ale teďka, kolik jich je. Čili každý ten dílek centimetrový rozděluji na 10 částí, čili krát 10. No a kolik těch milimetrů tam je? Když k tomu přidám jednu nulu, tak mi vznikne nebo vynásobím to deseti, připisu jednu nulu takhle. Milion milimetrů se nachází v jednom kilometru, čili jeden kilometr rovná se jeden milion milion milimetrů. Tak. Čili počet i délku jsme zvládli. Tak podíváme se na řešení. Vzniklo celkem 1 milion dílečků, jeden malý díleček měří 1 mm. Tak já jsem to asi, ten postup, zvolil trošku jinak. Doufám, že takový, že jste to pochopili. No, velice zajímavá slovní úloha, a znovu říkám, když si čtete zadání slovní úlohy, tak dejte pozor, jestli tam jde o délku toho dílečku, anebo o počet dílečků.